Představit tu šachtu dolů, ale no. Kdyby se to utrhlo. 40. To jsme teprve v 50. Řekni. A kolik je tady pater teda? 50. To ještě půjde. Ale je ještě tady přes 120. Já si neumím představit tu šachtu dolů. To je strašná věc. To musí poslat. To je rychlý. To už nevím, jak úplně. A jdeme dál. Ještě půjdeme ještě do jednoho výtahu, pak... Ještě plzem po žádným dobříkům. Tak to je ta první vyhlídka, my jsme dostali druhý. Ne, já jdu dostat druhý. Tady je 86. Jo, můžeme na to, jo, no tak tady máš pravda. Thank you.
já o tom levitahu nevěděl, že si říkám, jak je tohle možné. Tak jdeme dál. Když se to utrhlo, tak se neudržíme smích. To je jenom... Je s tou helikoptérou, je to levnější.
do čínské čtvrti, pak vlítneme do obchodního domu Macy's a pak pojedeme černošským metrem a pak už asi nic.